Nazdar Barto, já vás vítám u dalšího dílu z Darkest Dungeon. Dneska se podíváme na dalšího bossa. Zabijeme, doufám, že zabijeme prince vepřů. No a bohužel nemám už moc velký výběr tady nízkých hrdinů a nemůžu si rozšířit zatím palandy, takže uvidíme, zda mi někdo nezemře a neuvolní tak místo pro novou mladší krev, ale tak. Nebudeme předbíhat. Tady je docela hezká věcička pro lovce lidí, takže bych byl rád, kdyby mi přežil a mohl jsem to hnedka využít v dalších dílech. Tak, nebudu to protahovat, jdeme na to. Koupíme zásoby. Je to střední dungeon. Takže to tady zkusíme nějak nadimenzovat. Hodně se bojím, protože už jsem chytil spousty nemocí v předchozích dílech. A tak uvidíme. Nesmíme umřít, máme málo peněz, máme sebou a štěstí naši vetešnici. Šmelexionu, jak uvidíme, zda nám něco uhraje. Nějaký ty penízky, já jsem docela na ty peníze takovej. Teď to znáte. Tak jo, ještě pro jistotu nějaká ta Louč, The protože jsem ways si. and rituals of blood sacrifice are difficult to master. Those from beyond require a physical vessel if they are to make the crossing into our reality. The timing of the chance is imperative. Without the proper utterances at precise intervals, the process can fail spectacularly. Ten vypadá dost ostře a ten sekáček, jaký má, to asi nebude úplná sranda. Jak je mým špatným zvykem, opět jsem si A nezjišťoval nic nameless víc. abomination, Takže a uvidíme, testament to my failures. It must be destroyed. půjdem na něj nahulvát a tahle bezejmenná zrůda musí prostě chcípnout. Tak, předpokládám, že on zas bude tady, takže úplně co nejdál ode mě. No, tak bychom to mohli vzít takhle okolo a potom bychom to tak nějak prošmejdili, jak se tak říká. Takže jdeme na ně. Ten už hnedka má stres. Ještě jsme Such nezačali. blockages are unsurprising. These tunnels predate even the earliest settlers. Tak to je super. Dosvítíme si, ať víme. Tak, děvče. Tam máš. Zkusíme. Ne? Ne? Tak to prostě vem. Tak, výborně. Jídlo. Jídlo je potřeba. Tak to je super. Oj, oj, oj. Mačkal jsem zpátky a stejně jí to přejelo. To je hnus velebnosti. Chce se mi zvracet. Tak. Pasti jsem si všimnul až pozdě. Jdeme dovnitř. Tak co, stvůry pekelné. Máme průzkum, tak je to dobré. Jdeme dál, jdeme dál. Tam tady nějaký princ vepřů. Unikat dlouho nebude. Tak, co tam máme? Ano, výborně. Děvče, ty se mi vyplácíš. Se mi líbíš. A já nenahodil světlo. Rozsvíci, ať máme bonusy z cetek. Co takhle někoho tady vykrviti? 8 až 16, kolik máš? 7 až 14, den. Jdem do tebe. Hákem doslova, to se mi nelíbilo. Pojď zabít. Výborně. Tak, nervózně do tebe bodnu. Výborně, za 4, nádherně. Hezký únik, výborně. Je vidět, že se to vyplatilo, ty cetky na světlo. Tak, tebe omráčit. Děkuju. Ať si v příštím kole nezahraješ. A teď bych si potřeboval šáhnout pro toho třetího. Dobrej. No to je nádhera. Takže pojďme na něj.
Ale Xionko, pojď do ražo. Continue the onslaught. Nádherné. Destroy them all. Nádherné. Takhle si uvolníme efektně místo. Jdeme dál. Průzkum bude? Ne, to bych asi chtěl moc. A tady nějaká kůžička. Ano, stažená lidská kůže, to bych vysvětil. Aha, svět se nám rozsyčí, ale nic. No tak to je hnus. Minus 20 únik. In radiance, may we find victory. Kolik? Ach jo. Vyléčit, prosím, děkuju. Tak přestává se dařit. Tato hra je záludná, co se budeme povídat? A, nic, a? Průzkum, paráda. Teď už bychom mohli vědět, ano, je tam. Takže... jsme zatím poměrně nenačatí, tak přemýšlím, že bychom na ní hnedka naskočili. Co vy na to? Je to dobrý nápad, špatný nápad, nebo jaký je to vlastně nápad? Pojďme. Pojďme na něj. Nebudem to protahovat. Protože by se mi hodně líbilo vyspat se až po tom souboji, co by bylo moc fajn. Aby jsme tady mohli pořádně prošmejdit, jak se tak říká. Tak, dobrý den, pane princi. Ty seš ale hnusnej velký. Kolik máš životů? Konec těchto dvou? Ne. Wilbur. Wilbure, malinký uličníčku. Já se k tobě nedostanu, jedině hnisavýma výparama. Únik, to snad ne. Taky si pro něj nemůžu chmátnout. A co označení? 132 životů, to je strašný. Nejdřív označíme Wilbura. Budem doufat, že neunikne. Já ho nemůžu ani vykrvit. Nemám vás rád, vši, nemám vás rád. 8 až 16. Pojď. Vykrv ho úplně. Parádní. Tak, omráčení, jak jsme na tom? On má 100%. Tak to já do toho budu se sekat jak drak. To jsem si měl vzít nějakého lučištníka, tohle to jsme úplně... kdybych věděl, že tady bude pan Wilbur. Který do mě půjde asi jako hodně... hodně natvrdo koukám. Protože mě tady označuje furt jak drak. Tak panáčku, 6 až 12 versus furt 6 až 12. Pojď, sekej do něj. My ho budeme muset umlátit na hulváta, jak se říká. Tady pan Wilbur, doufám, že schnije. To není dobrý. To není vůbec dobrý, tohle. Aha. No tak to jsem do něj ani neměl mlátit. Tak to je peklo. To je peklo. Tady umřem. Tohle nebyl dobrý nápad. Tam malý Wilbur mává svýma těma praporkama, navádí to. To je špatenka. Já nemám léčení ani. Co já můžu dělat? Nemůžu dělat nic. Jenom se smutně koukat, jak mi tady všichni umřou. No, konec tohoto. Bohužel. Označ ho aspoň. Jestli to něčemu pomůže. Ty mi ho vykrv, prosím. Tak, pěkně. Tady pana Wilbura. Kdybyste už někdo nějak poškodil pořádně. Aha! Už je to tady. Ah, chrání tu malou svini, ano. To je špatný. Takže jsem mrkev. To bude velký neúspěch.
Tak pojďme všichni do tohohle. Musíme ho vykrvit. Úplně. Neumírejte. Ještě není váš čas. And now the true test. Hold fast or expire. 5 až 9? Proč jenom 5 až 9? Pojď! Ty můžeš dát 20 až mu 10. To je ale svinstvo. Kriticky, pojď. Tak tady někdo umře, mám takové tušení. Smrtící zásah. Už je to tady. Čtyři a šest. Divoké mlácení nebrat. As life ebbs, terrible vistas of emptiness reveal themselves. 4 až 7, 3 až 6. Ať zemře. Ty prase. Zemři. Ty se kriticky vyléčíš, tak. Nevzdáme se. Budem bojovat do posledního muže. Práh smrti. To je konečná, tohle. Vedle. Prej vedle. Už si děláte legraci ze mě. Nejsi rauš pořádnej, holka. Ty už bys měl ale umřít přece, ne? Vyléči mi, ano. Yes. Dobře. Teď si to s tebou ty malý prase vyřídím. Pojď. Tak co, jak ty seš na tom? 8. Tak to už bys měl zmárnout, ne? Pojď. Yes. No. This expedition at least promises success. Tak tohle nebylo vůbec dobré. The match is struck. A blazing star is born. Bohužel. Bohužel. Ty už jsi plná. Tak ty si tohle vem. Budeme muset něco vyházet. Aby jsme... Ty už jsi taky plný. Aby jsme pobrali všechny ty cetky od našich padlých kamarádů. To je špatenka. To se mi úplně moc nelíbilo. Takže si tohle vezmeme. Ale podařilo se nám je porazit. Prasata jedny, než mi bohužel došlo, že nemám utečit na toho malýho čuníka. Tak už jsem byl mrkev. Teda mrtev. Nevadí, tak tohle z toho... Nahradíme takhle. Tohle ten kámen už bez tak máme, ale tak dobře, vezmu ho takhle. Pokračujeme, zkusíme se vyspat. Jestli to ještě bude mít smysl. Tady už se válí jenom jeho brašnička. Podivné prášky. Odolnost vůči krvácení, sněti, přesunutí, postih, nemoc, to by se hodilo. A já si vyčeruju cetku, to je jasný. Ta se hodí. Co ty hochu? Zabráníme nočnímu přepadení, to se hodí úplně nejvíc, jak se říká. Tak. Nabrousíme kopí. Už nás je o jednoho míň, tak nemůžeme si jako moc úplně vybírat. Co ty chlapče? Tak v tom případě já volím podivné prášky a kdybys mi tady zdrogoval mistra. Ano, za jedna už nikdo nic nemá, že? Tak odpočívat do rána, prosím. Výborně. Průzkum.
Tak, budeme se vyhýbat těm velkým bitvám. Zkusíme se jenom jít si tak jako na jistotku, když tak utečem, no. Ale chtěl bych tady ještě nabrat nějaký poklady. Pokud se nám ještě něco někam vejde, samozřejmě. A budeme tuto misi považovat za vyřešenou. 80, 70... No holka, tak pojď. No super! Curious is the trap maker's art. His efficacy unwitnessed by his own eyes. Jsem si vždycky přál. Tak pojď, aspoň v tomhle mi udělej radost. No jo, paráda. Awarded to the brave and the foolhardy alike. Nechce se mi to tady nechávat, ale sakra. Sakra práce, že, jak se říká. Průzkum. A tady je ale tajné dveře. Chci tajné dveře, tam nabereme prachy a můžeme jít odsud. To se mi moc líbí. Tak to zkus, máš druhý pokus, ano. Tak výborně. Teď bych prosil tady otevřít. Výborně. Tak. Jo, počkat, tady byla. Ano, je tady. Rodinná cennost. Máme klíče, klíčů je dost. Tady asi vyhodíme. Ano. No tak, to se vyplatilo. Tak pojďme, tohle vyhodíme. Co ještě vyhodíme? Potřebujeme nějaký prašulky. Tohle vyhodíme určitě, pojď k tačkovi. A tohle vyhodíme, pojď. No, znamenitě, tak se nám to aspoň trošku vyplatilo a teď už bych odsaď zmizel jak pára nad hrncem. Jdeme domů. Takže kolik? No tak, paráda. Myslím si, že jsme šli do plusu, což je fajné. Pojďme. Nádherný červený mor, tak to je svinstvo. To zase bude stát peněz. Poslední dech. Ano, výborně. Lovec Lexa, bohužel, skonal. Čest jeho památce, jak se říká. Ale bohužel, takový je život. Pan Šašek získal úroveň odhodlání, ano. Za první nevím, co to je, ale neuráží mě to. Pan Šašek je můj oblíbenec, ale schováme si ho až do příštího dílu. Tak jo, parto, já vám moc děkuju za sledování. Porazili jsme dneska prince vepříků. Příště uvidíme, ale myslím si, že už by začal, nebo by už možná přišel čas na to zabít tady pana nekromanta. Postavíme nějakou silnější grupu a zkusíme ho tady vymítit. Doufám, že budu mít dost peněz do té doby na to, abych je vybavil tady své hrdiny i lepšíma zbraněma. A řídili jsme si to s ním. Díky moc, budu rád za jakýkoliv koment, like či odběr a zase někdy. Čau.